se to hrozně líbí. Předpokládám, že je to po vzoru Ameriky, když je to z NHL. A tam těch lidí si váží, vojáků, policistů, záchranářů i hasičů si váží mnohem víc. A myslím si, že by to mělo být i tady u nás v České republice. A to, že vlastně to Sparta propaguje, tak za tím patří velký dík. Hrozně se mi to líbilo a byl jsem velmi překvapen, že mě prostě sem pozvali. Je to pro mě docela grandiozní vyjádření, ocenění mé práce. Já jsem byl ve služebním poměru 40 roků a takováto akce je určitým vyvrcholením toho všeho, protože když sportovní klub takovýmto způsobem vyjádří svou náležitost s prací integrovaného záchranného systému jednotlivých jeho segmentů a policie samozřejmě také, tak to hřeje u srdce. Nečekal jsem to, že to bude mít takovouhle silnou emotivní náplň. Je to zcela výjimečný přístup k integrovanému záchrannému systému a k těm jednotlivým složkám vůbec. Skutečně ojedinili. Ale na tohle si nespomněli ani třeba zdravotnické organizace, natož někteří sportovci. A musím říct, že děkuju.